Právě se připravuju na odlet do Kanady, na Crankworx, a to je, o čem bude dnešní video, protože si tady právě balím kolo a chci vám ukázat, jak to dělám já, jak na to, ale hlavně jak ušetřit a pokud možno za to kolo v letadle neplatit. Většinou se mě lidi ptají, proč nelítám s bikebagem nebo proč nelítám s krabicí na kolo. Pokud přijdete s bikebagem nějakým pořádným nebo s tou krabicí, tak na letišti samozřejmě okamžitě vědí, že tam máte kolo. A spoustu těch leteckých společností má poplatky právě za to, že letíte s kolem. Není to v podstatě za nadváhu, není to za nějaký nadrozměrný zavazadlo, je to prostě jenom za to, že máte kolo. A to je trošku nefér podle mě z jejich strany. A takže myslím, že je dobrý trošku se na ně připravit a v podstatě neukazovat to hnedka na první pohled, že letíte s kolem, a proto nelítám s bikebagem ani s krabicí, ale lítám s hokejovou taškou. Kolo už mám rozebraný, sundal jsem vlastně obě kola, vidlici, představec s řídítkama a pedály. Takže je toho potřeba sundat trošku víc, ale zase tak dlouho to nezabere, zvlášť na drťáku, je to v podstatě za chvilku. A ještě než začnu, tak ještě tady mám jednu věc. Musím sundat kotouč, protože není dobrý to úplně riskovat a nechávat ten kotouč na kole, protože to většinou nedopadává moc dobře. Když mluvím o tom kotouči, tak mám takovou jednu specialitu na kole, a to, že vozím jenom 4 šrouby. A tam vždycky nedávám a je to v podstatě z důvodu toho, že to šetří čas, není s tím žádný problém, že by se to povolovalo. Jezdím s tím takhle už několik let a nikdy jsem s tím žádný problém neměl. Je to opravdu čistě kvůli tomu, že pokud často to kolo rozebíráte a dáváte právě do tašky a podobně, tak přece jenom trochu času to ušetří. Jako první věc dávám do té tašky oblečení, který dávám úplně na dno. Dám si to oblečení do igelitek a tím vlastně udělám takový navíc vyložení nebo polstrování pro to kolo, který na to potom přijde. Co je důležité říct, že jestli chcete šetřit prachy, jestli jste trošku škrti, tak nemůžete mít modelky, takže musíte to oblečení trošku omezit, ale většinou vozím v té jedné tašce všechno v oblečení i kolo a nemám s tím celkem problém. Takže ten rám ještě na takový ty citlivější místa, prostě na hlavovou trubku, na ty patky, podobně, tak většinou vezmu chrániče, úplně jednoduše na to dám, omotáme elektrikářskou páskou, aby byly trošku víc chráněný, a v podstatě stejně bych si ty chrániče bral sebou, takže mají takový dvojí využití. Ale mám takovou vychytávku, jo. Co s brzdou? Tak vzadu si do ní dám vždycky nějakou rozpěrku, nemusí to být přímo taková ta originální, stačí cokoliv dát mezi ty destičky, a dopředu, aby ta brzda byla prostě chráněná. Ponožky z Teska nejlepší, moje oblíbený. A normálně to do toho prostě strčím. Je to vyřešené. Takže rám už tam je a teďka vezmu zadní kolo, mám na něj tady takovýhle obal a dám ho tam na ní. Hele, a další taková vychytávka, co teďka, že s tou vidlicí je s těma řídítkama. Tak další využití oblečení. Hele, vezmu kalhoty, do jedné nohavice narvu tu vidlici a do druhé ty řídítka a šoupnu to tam vedle toho rámu. Co jsem zapomněl říct, že je dobrý si vyfouknout kola, nebo já je vyfukuju. Není to ani kvůli tomu, že bych měl nějaký problém s tlakem v letadle nebo něco takového, ale prostě jednoduše proto, že ty kola potom jsou menší a líp se to do té tašky vejde. Poslední vrstva bude přední kolo. Na tom předním kole, zvlášť na drťáku, tam není prostě moc
o co se bát. Takže jediný co, že tu osu trošku taky není většinou něco dáme, já většinou používám ortézy na kotníky, jenom abych to zakryl, když to dostane nějakou ránu ze zhora, tak aby tam něco bylo. A to je v podstatě všechno. Takže v podstatě takhle už to mám zabalený. A asi můžete posoudit sami, že oproti nějakému bikebagu je to opravdu docela malý zavazadlo a vypadá dost nenápadně a je to i docela lehký a myslím si z vlastní zkušenosti, že je to vlastně docela dobře ochráněný to kolo, takže není se toho potřeba bát. Co se týče, samozřejmě tohle je dirťák, takže to je malý kolo, ale samozřejmě lítám i s velkým kolem, s freeridovým, který má navíc 27 kola, což je asi největší problém, protože prostě ten rám je docela dobře skladný, všecko, vidlici vyndám, to je v podstatě stejný, ale ty kola jsou větší, takže na to mám už brankářskou tašku a taky s tím není problém, v podstatě lítal jsem s tím několikrát a nikdy jsem za to vlastně nemusel platit. No a v podstatě tady v té tašce mám teda všechno, co potřebuju vlastně na kolo, mám tam oblečení, mám tam chrániče, mám tam celý kolo, přihodím si do toho nářadí a mám tady pořád ještě nějaký kapsy, kam si můžu dát hygienu a já nevím, další věci, co potřebuju. A jinak doporučuji helmu je vždycky dobrý si brát sebou na palubu, ať lítáte, pokud lítáte s kokos, nebo pokud máte kokosku, tak jako malou helmu, tak je v pohodě dát si na batoh a pokud máte zase velkou helmu integrálku, tak myslím, že je dobrý si vzít sebou, protože třeba uražený kšilt na začátek nějakého tripu asi není úplně to, co byste chtěli. Já, abych pravdu řekl, tak pokud letím třeba do Kanady právě, tak mám normálně malou helmu na batohu a velkou helmu ještě k tomu v ruce. Že vlastně já s takovýmhle setupem už lítám nějaký 3 nebo 4 roky a v podstatě nikdy jsem za to kolo od té doby neplatil, takže můžu doporučit. Každopádně doufám, že vám to dalo nějaké informace, že vám to v něčem pomohlo, anebo třeba inspirovalo, jak tady tyhle věci řešit. Pokud máte nějaké dotazy, klidně mi napište, co byste chtěli vědět a pokud se vám líbilo video, tak nezapomeňte kliknout na odběr, aby vám neutekly žádný další a uvidíme se u dalších videí. Mějte se pěkně. Čau.